Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfoforovat, a tak jsme se rozhodli, že se u ně na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat, a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. Paulí. Do prdele, Paulí. Kurva prachy. Kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Pauli? Same, tady je Tom. Pauli, je mrtvej a... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým průseru. Chtěl jsem Pauliho varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, hle, ty musíš rychle zmizet, teď budou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku. Jsem ti dlužnej. Díky, Same. Ahoj, Tome, vypadáš nějak sešle? No taky jsem a mám proto zatraceně dobrý důvod. Co se stalo? Na tom teď nezáleží. Hele, potřebuji nějaký dobrý auto u kasy. Věděl bych o jednom. Výborně. Co budeš dneska potřebovat? Potřeboval bych zjistit, kde se schovává jeden chlápek. Dluží spoustě lidem strašný peníze. A já jsem bohužel jeden z nich. A jak ho mám najít?
Jedna kurvička, co je do něj zamilovaná, mu prej nosí jídlo a věci, ale zatím nikdo nepřišel na to kam. Mohl bys ji zkusit stopovat a zjistit, kde se schovává? Já si pak za tím parchantem zajdu a vyřídím si to s ním. Kde ta holka dělá? Pracuje v tom samém hotelu, který si tenkrát ve 32. vyhodil do vzduchu. Když si tam na ní počkáš, určitě tě k němu zavede. A pak? Až zajde do domu, vrať se a jen mi řekni, kam šla. OK.
jsi zase ty. Pojď dovnitř. Ale schovej tu pistoli, nemáme to rádi. Nazdárek, tak jak se má Paulí? Paulí je mrtvý. Tak to se asi moc dobře nemá. Jak ho tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolického vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? Vypadá to. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně, aby ses mohl pomstit, co? Vidím, že nikdy neopomeneš obchodní stránku. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co máš. Díky. Tady máš prachy. Děkuju uctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde. Paulí si to zaslouží. Našel jsem tě, Lukasi. Byli v downtownu na rohu v ulici nad kostelem. Výborně. Určitě tě neviděla. Určitě ne. A teď to auto. Jasně. Víš, kde je ve městě autobazar? Myslíš nahoře u čínský čtvrtě? Správně. Tak tam ho najdeš. Vylepšená verze jedinýho sportáku s náhonem na přední. A v čem je lepší než ten starý? Výkon, hochu. Má skoro o polovinu lepší akceleraci. I když na první pohled vypadá skoro stejně. Ale až si pro něj půjdeš, dávej si bacha. To auto není na prodej, patří majiteli toho bazaru a má tam na hlídání pěkně ostrý psi. To snad zvládnu. Dneska už nic víc nemám, Tome.
Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle? Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že tu budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Nějak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal jsi jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ni postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. Tak se ukážeme! Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. No!
Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome! Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplnej lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prda. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh, trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. Oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka.